Se jménem Mur. Vládl tam král Musel a královna Musila. Bohužel, oni měli takový závažný problém velký. Co z rybníčka Liháčka jim unikala řeka a nevěděli, co s tím, tak svolali poradu a řešili to. Ach jo, někdo nám krade líh našeho Liháčku. Náš líh? To je v Prčicích. Zavoláme našeho vrchního rádce, Břízka. Vůbec nevím, co budeme dělat. Já taky. Když nevíš co, logaritmuj. Pojďte k nám. Tak třeba vy, pane Červené. Hello. It's been her da gender. Ich bitlím na v malém stát in Deutsche Republik. Und ich bin Oberfier. Nicht. Tak děkujeme. Vypadá se Já jsem Koblížek. Já Koblížek, Koblížek na mám. Kamarádi mi říkají Činka. Pracuji ve fitku. A mám rád rybaření. Mezitím se princezna Vojanda vydala za Chemivábou Foxovou, která vaří sliháčku rum a oni to nejedí. Kdo seš a co tady chceš? Já jsem princezna Vojanda a potřebuju pořešit Big Room Deal. Mám hodně lihu a málo rumu. Big Room Deal? Nějak si domluvím. Thank you.
problém. Kvůli háčka. Co se děje? No, ty víš o tom problému s leháčkem. No jasně, já na něm pracuju. No, víš, mě to docela vydělává. Já tak jako rům vozím do zahraničí. Ale ty to nesmíš nikomu říct. Neřeknu. Protože všechno pro tobě, miláčku. Já by bába Kocová přemýšlit. Aha, to je divné. Princezna Vojanda pořádá Big Room Deal, zrovna když sliháč utíká voda. Musím to říct Musilou. Tě mi bába Kocová pozve Musela a Muselovu na drink. Co nějak vysvětlo dělej? Chtěla bych s váma pořešit veliký problém. A kdo jste? Jsem chemi bába Kocová a vím o problému s lyháčkem. Za vším stojí vaše dcera, princezna Vojanda. Ježišmarja. Já jsem Pepa skončil. Pepa skončil.